Dneska je neděle 18. dubna 2021. Neděle. Kdybych já byl prezident České republiky, ještě dnes bych povstal a řekl něco jako: vážení spoluobčané, mám vás rád a záleží mi na vás. Proto mi dovolte, abych dnes promluvil nejenom k vám, ale dnes především směrem k ruské vládě. Zbalte si své saky paky, své agenty, atomy a sputníky a odejděte z naší země a už se nikdy nevracejte. Zároveň chci říct, ruští občané, Rusko jako takové, proti vám nic nemáme, naopak máme vás rádi, přejeme vám svobodu, přejeme vám, abyste se co nejdříve zbavili toho strašného režimu, který u vás panuje. A slibujeme, že k vám nevtrhneme s našimi tanky a 14 gripeny. Nebudeme vás ani okupovat, ani se vměšovat do vašich záležitostí, ale máte naši podporu. My si mezi tím uděláme pořádek u nás doma. Tak asi to bych řekl, kdybych byl prezident.